Tohle je průhled z okna, ze dveří našeho ubytování. Střídáme luxáče s polníma podmínkama a dneska v noci byl na řadě luxáč. Já se jdu podívat, co dělá Vítek. Vypadá to, že se koupe v bazénu, co máme před dveřma. Bazének, za ním je pláž, moře, je asi tak 40 stupňů a to je 8:30, tak přibližně. Tadyhle restaurační zařízení v klasickém stylu. Ne, že já půjdu do vody, že půjdu s tou kamerou do vody, jako na záběr. A jedem. A vem to až do moře. Moře si užijeme ještě dneska celý den. Měsíční pláže, želvy. Hlavně večer. Už se těším, kamarádi. To bude něco jiného než pod větrákem. To je hovno akce. Do vody. Tak na sluníčku asi 100 stupňů. Hrozný, pálí to. To první chatka, tam sedí Petr a dává kavčo. Pálat s kamerou nic moc. Sušenky. To všechno se musí vejít do jednoho batůšku. Chodit na záda. Petr balí skříň. Tak po kolikátý už? Celý jsem to rozebral, neměl. Ještě celý neměl. Tak ještě... Lidi věci, co jsem v nich letěl všechny, že? Přesně. Další 3 kila. Baťoch je snad nafukovací. Obyčejné, ale pěkné chatky. Hlavně je tam ventilátor, který je tady strašně důležitý, protože komáři nelítají. A není v noci takový vedro. Koupelna zařízená perfektně. Většina silnic na polostrově vypadá takhle. Sízní jenom pro jeepy, na kroskách tady hodně jezdí. Autobus to je natřasaná. A úseky kolem 30 km jezdíme 2 hodiny. Vycházíme kolem 9. hodiny. Tak jsem zvědavý, kolik dneska udělám. Jo, odliv. Za chvíli začne příliv. Teda odliv končí prostě. Dneska je obloha bez mráčku. Ještě že odliv, jinak bychom tady si museli plavat. Tady to vypadá ne jak u moře, co? Kaktusy a mořský dno. Nevím, kudy bychom tady šli při přílivu. Přílivový jezírka. Místní tyko zelená.
se potí. A mám nohy mokrý, teda boty. Já se přijdu kvůli. Má bezejmených páží. A chci zastávku pod palmama. Dobře. Odpočíváme v malém ořechovém háji. Petr si dělá zásobu. Sběrač kokosů. Takhle dopadají ti, co si sebou vezmou málo vody. Ale naštěstí Kostarika je taková země, že všude na zemi leží občerstvení. To spad ten samej. Házej. Tam zůstal, jo? Nějaká velká zasmíta. Jo! Já počkám asi, až ho schodíš nějaký. Jo. Který je cíl? Musíme na to hlavou, hele. Musíme to trošku jinak, a ze mě to nejde. Ty už tady někdy bydlel? No. Odkud ty seš vlastně, hele? Přiznej se. Já jsem z Čech. Teda, dovedu poradí ze vším. Je tam! Au. Žlička! Zachránil jsem víko. Teďko vezmeme ten nerezový šálek, přelejeme, pak budeme pokračovat. Našli jsme hrníčky. A ono nic. Z druhé strany, Petře, otoč to. Tak, tou stopkou, dolů. Kape něco. Pomůžeme mu nějakým šťouchanečkem, ne? Takhle se dojí kokosák. My jdem zatím utrhnout další. On se bude dojít sám. Rozbilo se nám česátko. Naštěstí jsou tady kratší, teda míň vysoký stromy, tak to snad půjde. Dej mu! Už jde! Ten už musí být utrhnutej, ne? Hlavně, ať ti to nespadne na makovičku. Tak. Pak to pakže to nenaplníme. Těžký život Robinsona. A tenhle je nějaký docela dobrý.
Tam ten má asi malou díru. Podařilo, my ho rozbouskneme, doplníme druhou skleničku a máme to. No, kokosový mlíko. Máme asi 3/4 litru ze 3 kokosů. Chuť voda s lehce s kokosem. Ale osvěžující. To lepší než samotná voda. Přesně. Trocha práce. Na místě. Mapa. Pozor. Po půl kilometru od kokosového háje jsme narazili. Na co, Petře? Soda z Imperiály. Nádherný sezení venku a... Běž. A zeptej se na tu pláž, kolik ještě kilometrů. Jde se na průzkum trhu. Dalo by se to tady, Martinku, vydržet. Možnosti jsou tady veliký. Co mají dneska dobrého? Je to v kolonech a připomínám, že 450 kolonů je 1 dolar. Frančišník kouká na televizi, to tady dělají všichni hodně. Ty telenovely, co jdou u nás, tak tady jdou taky a asi furt. Kuba Libre za 1000. To si dáme zase večer. Míchaný nápoje. Margarita za 2 litry. Imperial 5 kilo. Je, ten nám bude chutnat. Solovačka, nádherný palmy, zahrada, studený imperiál, nejdůležitý. A jsme už v nový pláži. Junkujel, Junkujel, oni tak říkají hezky. Je tady tady zelené, ale zatím jsme žádnou neviděli.
tenhle ten snovej průhled s těma kokosovýma palmama. Paráda. La parida. Hezký místo na pivko, ne? A na ústu. Na kraby. Přesunuli jsme se dovnitř. Proč? Se nám ty lahůdky lépe jedny. Česnekový. Tak. Můžeš to jít? Ne. Ale rukama se to zvládne. Krabíčkové. Moní to česnekem krásně. Co to ten kluk vaští? Tam je masíčko, výborný, ale je to teda hrozná piplačka, musí to umět člověk trochu rozebírat. Přijímá si, já nevím, 10 minut. A je to spíš taková chuťovka, než na najezení. Tak po 20 minutách už mi zbývá jenom 3 kousky. Unavenej z boje, ale spokojený. Ve finiši. To už je po jídle. Tady v téhle hospůdce jsme pojedli kraby a imperiály 2. Palíme a jdeme na další ošklivý místo. Petr Deles na kokos. Máš to kousek, zaber! Těsně začne brát zpátky do vody. Jo. Petr na to jde s medvídkem. Nafukovat si.
Co tu sbíráš? Jsou nádherný. Spokojený Petr, akorát je teda hodně opálený. Hlavně na lejtkách je to hodně znatelný. Nevím, jestli bude vidět ten rozdíl. Těch ponožek a tak. A jestli takhle spokojeně projíždí na koníčkově. Silnice do Zhongliao. Asi je po dešti, protože tady jsou všude loužičky. Pravý pohled. A jde se nám krásně. Teploučko. Pacifik. Telefonní budka. Tady mami. Došli, pošli. Čau. Dovolal? Peníze jsou na cestě. Dobře. Bišky. To není cesta, to je silnice. Z města do města. Cesta vede lesem. Hlavně ve stínu, protože na sluníčku je co? 6. stupeň pekla. Prostě tady něco, co nevíme vůbec, co to je, jestli ořech. Nějaký ovocný plot. Ale pokračujeme dál furt tou cestou, která je fantastická, že je ve stínu. Tak to si v kombinaci s pokusem. Můžeme nějak najít vesnici Zhongliao. Cestou, necestou, kde se vzal, tu se vzal zase takovýhle krásný hotýlek. A místní obsluha nám poradila cestu a ještě nás tady nechal vykoupat, tak kdo by odolal. Ale to nádhera. Ale není tady ani noha, ale ono asi mají všichni siestu, protože je nějak kolem poledne. Co si to tady tak plaveš? Bár, ale jak říkám, asi je to všechno zavřený, protože tady nikdo není. Zbytečně se na jednom místě, ale když si můžeme takhle vyfotat všechny. Přesně. Nádhera. My dva a ty kos. Konečně jsme našli cestu do vesnice Zhongliao. Hlavní silnice. Sodas, autobusová zastávka a restaurace. Všechno dohromady. Tak jsme zašli ještě na jedno, protože Zhongliao je prostě jenom tady to. Vrátili jsme se, popijeme, objednáme si mušle a tadyhle pejskové tady hajaj. Neseš, Martino, pejska? Takovýho pěknýho. Jo. Chtěli jsme mušle, ale nic nám nedali. Odkud si... My už jsme konečně pořídili taky. Máme všechno. Jdeme za město na pláž a dneska bude vaření, protože jsme chtěli mušle a paní nám řekla, že ještě nevaří. Ale přeci jenom od rána 7 nebo 8 krabů je hlad. Takhle to začíná. Malá palmička. A pak jsou takhle tady všude. Přenosný květináč. Jo. To si budeme ke stanu, aby jsme to měli hezký dneska. Nakoupili jsme spousty jídla, bude se vařit. Něco mezi lečem, burgulášem. Myslím, že se přejíme dneska. Jsme zase v plní polní. Květináč neber už. Květináč teda neber.
Tak to jsem jak cirkus, nebo jak tam prodávají ty tykosy. Vajíčka, džusy, teplá voda, mušličky, vole, tadyhle, surferský prkno nafukovací, brýle, jdem. Mám tu nádherně vzadu, jo. Jo? Tady jsme se koupali, než jsme vyráželi do města pro nákup. A jdeme dál.